Vybavte si vaši domácnost novými spotřebiči od značky AEG a získejte až 18 000 korun nazpět. U trouby to může být až 3 000 korun, u osavače pár až 2 000 korun, u varných desek až 2 000 korun, u chladničky až 3 000 korun a u myček to může být až 3 000 korun. U setu pračky a sušičky je cashback až 5 000 korun a u samotných sušiček je cashback až 4 000 korun. Ty cashback využijte do konce listopadu letošního roku. Elektro.cz.com. Od výběru spotřebičů po výrobu celé kuchyně. Elektro.cz.com. Váš specialista nejen na spotřebiče.